No takže čau lidi a já vás vítám u jedné hry, která se jmenuje Stickman Warriors. No a teď vám ukážu, jak se to hraje. Dáme si nejdřív za jednoho a potom si dáme za ty dva. No takhle to prostě vypadá, že tady vy musíte takhle bojovat. Já už jsem ve 3. levelu a ten mě vůbec nejde. Ale už jsem byl minule v 10. A ten teprv nejde, tam bojujete proti 2 giantům. A gianti jsou úplně nejsilnější z tady té hry. Ty jsou strašně velký a potom můžou, ubírají strašně moc a mají strašně moc životů, což je ta nevýhoda od vás. Vy máte nějak 50 životů a oni mají nějak 100. A já jsem vyhrál jen tak. A jinak, když máte takhle úplně rudý ruce, tak to znamená, že za chvíli umřete. Takže radši nedávejte do nich hlavičky, protože to vám potom nepomůže. Sice ty hlavičky ubírají nejvíc, ale zase to má nevýhodu, že když do nepřítele narazíte hedou, tak to ubere vám, ale i nepříteli. Ale nepříteli to ubere víc, ale vám taky hodně. Takže to se jako nevyplácí používat hedu. Teď jsem jí použil jemu do nohy, ubralo mu to, ale mě taky a zabilo mě to. Teďka je tady nějaká blbá reklama. To nechceme. Jinak za chvíli půjdu k Davidovi a k Ondrovi. Teda půjdu pro Ondru a půjdu k Davidovi s ním. A jinak tady tu hru jsem si stáhnul na Google Play, ne přes internet. To by mohlo být. Takže teďka tady ten nezhebne. Jo, dobrý, ale to se mnou vypadá špatně, protože tady ten má ještě skoro plný životy a já už mám ty rudý ruce. A zabil mě. To je prostě těžká hra, A jinak musel jsem si odinstalovat Champions. Doufám, že vám to nebude vadit, že jsem si to odinstaloval. A jinak, koho série ze Champions bavila, tak mi napište. Jo a jinak, kdo ví, jak se jmenuje tam ta aplikace, kde hledáte to místo do tabletu nebo do telefonu, tak mi to řekněte, protože já tady mám nějaký bug na tabletu, že když odinstaluju něco, tak mi to tak jak jsem si to odinstaloval, tak mi tam zůstane to místo, který jsem tam měl, když jsem si to nainstaloval. Takže to mi dopište, abych vám mohl taky natočit nějaký jiný hry. Třeba Pokémony. Třeba Pokémon Go. To mi dá. Teda, jako funguje mi to, takhle to myslím. Protože já jsem Pokémon Go ještě nikdy jako nehrál, takže nemyslím, že mi to dá, jakože to umím. Ale funguje mi to jakože. Tak jsem myslel, to dá. Tak mi to prostě funguje. Takže bych vám třeba natočil ty Pokémony nebo Champions, komu by chyběla ta série ze Champions. Jo a jinak tady můžete udělat i epické věci. A navíc jsou tady zpomalený záběry, když... A já to vyhrál. Když fláknete do nepřítele, tak tam jsou i zpomalený záběry. A teď bych vám ukázal
třeba to s těma 2 postavama. Takže 2 players, class continue. Já už jsem v 7. levelu. A ten je těžký docela. Tady máte 3, tam ty z toho. No tady máte prostě 3 z toho 5. nebo 6. levelu, ve kterém jsem byl já, jako jsem fajtil před chvílí. Jo, to byl 4. vlastně. No tak tady je máte už 3. To je docela těžký, jako. To vám ale nelžu, je to vážně těžký, protože už mi zabili 1, ale já mám ještě 1, protože to hraju se 2. Ne, zabili mě. Jinak dejte, kdyby se vám to líbilo to video, tak dejte like. A taky doufám, že se vám bude líbit. Teda jestli se vám budou líbit všechny moje videa. Doufám. No a kdyby ne, tak to stejně nevadí. Ale jenom chci, abych měl aspoň bronze YouTube button. Falenka nemá daleko k tomu. Silver play button. Nebo YouTube button. Teď nevím. No tak ona už bude mít. Nevím, jestli to je 2. nejlepší. No. A jinak ty vlogy, jinak budeme u Davida a u něj budeme natáčet nějaký vlogy, no tak on bude natáčet. Protože mě nějak ty vlogy prostě jako nefungujou, že mi nejdou to vydat. Já jsem natočil už nějak 10 vlogů, ale z toho mi jde vydat jenom 1 a ten jsem vydal 2krát. Omylem. Já jsem myslel, že ho ještě nemám vydaný, ten vlog, ale přitom jsem ho už měl vydaný. Takže takovej trollolol. Jo a jinak mi to napište do komentářů, jak se jmenuje teda tam ta aplikace, která je jako Pokémon Go, ale můžu si tam hledat místo prostě, jako na jakýmkoliv místě, prostě třeba tamhle někde na kopci, tak třeba tam můžu najít, nevím, 1 gigabyte. No tak třeba tady tu aplikaci byla i v reklamě. Jak tam v tom parku našli 300 gigabajtů, nebo co to bylo. No tak prostě bylo to i v reklamě, ta aplikace. A teď právě nevím, jak se jmenuje. Tak mi to napíšete teda potom do komentářů. Jestli jo, tak jste vážně hodný. A moc krát vám děkuju. A jinak nedali jste mi ani 1 dislike, což jste jako vážně dobrý fanoušci lidi. Ale lepší je to, když to máte spíše za toho 1, protože teďka musíte prostě se koukat na oba 2 a musíte ovládat oba 2 najednou. Takže to je docela i těžký. Prostě je to náročný ovládat 2. No.
No a tady vidíte samý. V úložišti dochází místo. V úložišti je málo místa. V úložišti je málo místa. No. Vždyť to říkám, právě že já to místo potřebuju. No tak, tady to by mohl být konec tady toho videa, no tak čus.